Tak dobré dopoledne. Je to skutečně tak. Já jsem se sem přijel pohřbít. Přijel jsem sem pohřbít svou kariéru experta na otevřená data, kterým asi po 3 roky jsem. Pohřbít, protože jsem se prostě z osobních důvodů rozhodl žít trvale na vesnici a dělat tam povolání vesnického učitele. Ale abych stručně řekl, co mám teda za sebou, abyste věděli, že částečně vím, o čem mluvím a částečně vůbec nevím, o čem mluvím a tím krásně doplňuju tu řadu těch předchozích hostů, kteří také nic neumí. Já jsem vystudoval makromolekulární chemii, což se neprojevuje teď jinak, než že učím chemii na střední škole. Učím tam taky informatiku, ve které nejsem nějak formálně vzdělán. Takže také umím pár příkazů a umím trochu statistiku, ale spíš jako samouk. Jsem učitel na Teplickém gymnáziu. Už asi 3 týdny jsem komunálním politikem, to je moje nejnovější kariéra, které dávám přednost před otevřenými daty. No a jak už jsem říkal, jsem bývalý open data advokát, co znamená, že jsem byl člověk, který chodil leštit kliky na úřad vlády, ministerstvo vnitra, do firem a na mezinárodní konference a tam vyprávěl o tom, jak by bylo skvělé, kdybychom v České republice otevřená data měli. O čem tady mám dneska mluvit, jsou teda otevřená data, což, jak víte, je v zásadě pint. Čím dál tím víc, je to slovo, které nic neznamená. Já hrozně rád ukazuju v čase tuhle křivku, což je Google Trends. Pro ty, kteří jste si s tím nikdy nehráli, já to moc doporučuji si s tím hrát, tak to jsou v podstatě otevřená data, které Google publikuje pomocí takovéhle vizualizační aplikace a ukazuje, jak se v čase hledají nějaké konkrétní pojmy, nějaká konkrétní klíčová slova. Tak tohle je hledání v České republice pojmu otevřená data. Je vidět, že asi tak do roku 2012, to znamená do té doby, než jsem tam přišel já, tak nula, jo? Prostě baseline, vůbec nic. A pak najednou, tohle asi byla nějaká dovolená nebo něco, to nevím, ale je vidět, že se docela setrvale drží. Jo? Pokud otevřená data byla tématem někdy konce té předchozí dekády, kdy Tim Berners-Lee, kterýho předpokládám znáte, tak o tom začal tak nějak poprvé pořádně mluvit, tak v Americe prostě 2005-2007 velký téma u nás prostě standardně o 5 let později. Tím víc, čím se o tom mluví a to je vidět, jak se to skutečně drží takhle pěkně nahoře, tak tím míň lidí ví, co se tím myslí a tím víc lidí toho zneužívá. Já ještě, když dělám takovouhle prezentaci pro třeba starosty nebo lidi z krajů, tak tam vždycky ještě ukazuju, kdo za co dostal ocenění, že jako publikuje otevřená data ve veřejné správě. Obvykle to vůbec nemá s otevřenými daty nic společného. Prostě je to pojem, který se aktuálně nadužívá, nikdo pořádně neví, k čemu to je. No a já jsem si řekl, že je báječnou příležitostí použít tuhle tu pohřební přednášku k tomu, abych vlastně se konečně zamyslel po těch 3 letech, k čemu ta otevřená data jsou, proč jsem je prosazoval. Je to tedy více pro mě jakési filozofické zamyšlení, které, abych tady dostal nárokům nebo požadavkům organizátorů, tak bude zakončeno jakýmisi 4 příběhy, nějakými případovými studiemi a pak 3 nástroji, které si myslím, že jsou zásadní a které byste v jakékoliv svojí praxi, pokud si někde budete špinit ruce od dat, tak byste na ně neměli zapomenout. Tak, já se teď s dovolením pustím do té filozofie. Uvidím, jestli vaše očekávání budou naplněna. Aspoň trochu. Tak, proč filozofie? S čím filozofie? To v pozadí, ten obrázek, prezentace nefunguje úplně dobře. Jiné verzi PowerPointu, tak asi poznáte, že je tedy prohlášení nezávislosti Spojených států, které si dovolím odpíchnout, protože právě teď někdy na konci 18. století se začíná jakási idea moderního státu a moderního člověka. To je člověka, který je osvobozen od té otrocké dřiny a osvobozen prostě od jako manuální práce a má potřebu se vzdělávat a podobně. Tedy nejde o nic jiného, než o jakýsi šťastný život, ke kterému to celé směřuje. No a myslím, že jako člověk, který
designuje nějaké systémy nebo pracuje s daty, tak by měl na tohle co myslet, že jako vlastně veškeré lidské činění má nějak vést tomu, abychom byli vzdělanější, spokojenější, veselější, radostnější a tak dále. To zní moc hezky, dokonce bych řekl, že jako informatika jako věda vlastně tomu nějakým způsobem směřuje podobně jako svého času strojírenství, které, abych navázal na Vojtu Ročka, prostě v 19. století, aby ulehčilo člověku, tak dělalo ty velké stroje, tak informatika taky dělá jakési stroje, aby ulehčilo člověku. To zní dobře do chvíle, než si to jdete vyzkoušet. Ve vztahu ke státu to funguje výborně. Já jsem tady dal obrázek žádosti o řidiča, což nevím, jestli jste v poslední době jako někdo absolvoval, nebo když jste se stěhovali. To je báječný, protože my máme takový ten registr osob a registr práv a povinností a prostě takový ty základní registry, co stály ty stovky milionů korun, spravuje to speciální instituce u ministerstva vnitra. Skvěle to funguje, když si jdete pro občanku. To tam jenom přijdete, dáte tu starou občanku, oni se vás vyfotí, nic tam nenosíte, žádný fotky, jenom se tam podepíšete ještě jako na takový skener. Dobrý, ale když jdete hned do vedlejšího okýnka pro řidičák, tak musíte vyplnit tenhle ten příšerný papír, kde to všechno vyplňujete znova. Jo? A vy si říkáte jako WTF prostě. Jako proč v tomhle okýnku to jde a proč tady to kurva nejde? Jo? Proč? Protože prostě informatika v roce 2014, zejména pokud to řídí nějaká korporace, a stát je docela obrovská, neprůhledná korporace, tak to nefunguje tak, jak by mělo. Prostě s těma datama se tam zachází nějak zvláštně. Takže ve výsledku to nejen, že jako vás neuspokojuje a nedělá vás to šťastným a spokojeným občanem nebo zákazníkem nebo čímkoliv, říkal stát je korporace jako kterákoliv jiná firma, akorát, že já jsem méně efektivní, ale ještě ke všemu vás to jako deprimuje, protože vidíte, že nějaký potenciál tady je, že někde to prostě funguje dobře, ale kde to prostě nefunguje. O co tedy jde podle mě jako celé informatice? O konvergenci, jo? O spojování dat, o to, aby se věci prostě přibližovaly, aby se věci nerozbíhaly, ale spojovaly. Pokud tedy použiju ten příklad s tím registrem obyvatel. Pokud už ten stát někde má data o tom, kdo jsem, kde bydlím, kdy jsem ten řidičák získal a kdy jsem měl předchozí kartičku, tak proč já to musím znova celý vyplňovat? Že? Když prostě by stačilo jenom jako nasát data z toho jiného registru, protože tam určitě mají nějaký univerzální identifikátory, třeba rodné číslo, vidí, že to jsem já a já nemusím nic vyplňovat. Jo? Tak to by byla taková moje představa jako o konvergenci, že by takhle jako ty databáze prostě pěkně byly propojený a všechno to fungovalo dobře. No a to se neděje. Co se naopak teda děje, kromě místo konvergence, tak je samozřejmě divergence, to znamená rozbíhání. Tady se už pouštím na tenký led a je to konec konců už taky jako provařená věc, se to nezdržím moc dlouho, ale v zásadě jako poslední 10 let i v České republice platí, že to je exponenciální nárůst dat. Souvisí to asi se třema věcma. Internet of Things, prostě když máte hromadu věcí, které jako neustále shromažďují nějaký data, v podstatě kterýkoliv senzor od vašeho mobilu, až po ty, co jste teda šťastnější a bohatší, máte ledničku, co sama jako eviduje, kolik jídla v ní je, jak dlouho už tam je, tak to taky generuje data, každá kamera eviduje data a tak dále. Takže prostě exponenciálně tady rostou data. Nemluvím vůbec o sociálních sítích, já jsem tady dal nějaký čísla, které jsou někdy z konce minulého roku, kolik každou minutu přibyde na každém tom kanálu jako dat, jo, YouTube 48 hodin, 571 webů a tak dále. To je nějaký průměrný číslo. A jedno, jestli je teď jako dvakrát vyšší nebo tak, ale je vidět, že prostě je to ohromné množství. No a poslední demokratizace webu. Že jo? Já když jsem prostě v roce 99 vyráběl v Notepadu svoje první webové stránky, tak jsem si připadal, že jsem jako hrozný master, když prostě ve svém věku dokážu udělat takovouhle hnusnou webovou stránku. Konec konců oni tehdy nebyli žádný, i ty profesionální o moc hezčí. Čili vyžadalo to nějakou odbornost, nějakou expertízu, nějakou zkušenost, prostě se museli hodně snažit. Dneska prostě založit si stránku na Facebooku zvládne každý idiot. Že jo? Taky to podle toho pak vypadá. Nechci teď hodnotit ten obsah, jenom tím říkám, že těch dat je strašně moc a místo toho, aby tady prostě byl třeba
jedna Wikipedie, tam se to docela povedlo, myslím, to je docela fajn příklad, tak je tady prostě hromada různých zdrojů a moje představa o konvergenci je, že nebudu mít hromadu různých zdrojů, ale budu mít prostě pár velmi dobrých zdrojů, které na sebe budou reagovat a budou se propojovat. To je můj tajný sen, můj důvod, proč jsem vlastně chtěl dělat otevřená data, a když jsem otevřená data nevnímal jako cíl, ale jako prostředek právě k téhleté konvergenci na místo nějaké rozbíhavosti. Tak tohle je můj oblíbený vtip, který se dá prostě jednoduše asi okomentovat jako informační zahlcení. Jo? Jenom teda rychle, kdo na to nevidíte z dálky. Přišel jsem na to, jak se vyrovnat s informačním zahlcením. To pak, použil si to, nebo to, nebo to. Ne, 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 zjistil jsem, že to má vypínací tlačítko. Jo? To je, myslím, to, k čemu to vede. Jo? To, že prostě jsme zahlceni, tak už to radši jako nechceme vidět. Prostě. Geniální taktikou moderní cenzury je, že vás zahltí informacemi. Ona vám neodpírá přístup, ale zahltí vás. A my jsme, myslím, uprostřed toho všeho. Já teď to komentuji z takového obecného jakoby sociologického hlediska, hodně povšechného, ale vlastně tím chci taky jako komentovat to, co tady už jako padalo. Tohle, co jsou prostě big data. Jo? Když jste prostě, když máte těch informací moc, tak to pak nezvládáte a říkáte, že máte big data. Z té teorie definice taky říkat nebudu. U velkých dat se mluví o třech V, to jsou ty první tři. To znamená, jaký to má objem, jakou to má proměnlivost a tak dál. No a poslední, čtvrtý, který se k tomu nově přidává, je, jaká je jakási pravdivost těch dat. Jo? Co ty data doopravdy říkají? Jako jenom to, že jich máte hodně a jenom to, že se vám rychle mění, to, že máte prostě nějaký senzor nastavený, takže vám jako nesnímá v intervalu 10 minut, ale co vteřinu, jako je to o něco lepší? Pomáhá to něčemu? Je to otázka, jo? Pravděpodobně ne. A pravděpodobně ti, kteří jenom užijí na tom, že těch dat mají víc, tak to jenom nezvládají. Tady teda se omlouvám, tady opravdu už to začíná, přestává být vidět. To, co jsem tam měl pod tím, tak je Nate Silver, autor bestselleru v poslední doby Signál a šum, který teda, jsou nějaké citace z té knihy, který teda říká, že tím, že těch dat skutečně máte víc, tak neznamená, že ještě s tou děláte nějakou dobrou analýzu. To shrnutí je tam přesto přelepené, to znamená, víc dat není lepší porozumění té věci. Naopak je třeba o tom víc přemýšlet a máte větší potenciál k nějakému šumu. Kde to funguje? Já se zase vrátím do oblasti té státní informatiky, protože v té jsem se vzhledem ke své lobistické úloze docela dlouho pohyboval a sledoval jsem, jak příšerný to je. Data můžou dávat smysl ve chvíli, kdy máte jednu jedinou platformu. Kdy prostě máte jeden jediný systém informační, který, pokud je dobře postavený, tak vám prostě generuje docela dobrý data a vy nad něma můžete dělat nějakou analytiku a používat je k nějakým predikcím a podobně. To si bohužel takhle řekl každý státní úřad, který někdy potřeboval nějaký informační systém, což za poslední 20 let potřebovali všechny, některý i víc. To číslo přesně já jsem už zapomněl, ale v České republice několik tisíc informačních systémů veřejné správy, což je neuvěřitelný. Jo? Prostě to znamená, že každý úřad jich má asi tak 10. A všechny jsou samozřejmě navzájem nekompatibilní a všechny stály v řádu milionů korun. Výsledek je, že si ty systémy spolu nepovídají, tím se vracím obloukem zase zpátky ke svému příběhu s řidičákem, protože když máte prostě velký registr řidičských oprávnění a registr obyvatel a ty systémy si spolu nejsou schopný povídat, no tak důsledek je, že občan musí prostě jako blbec vyplňovat pořád ty stejný formuláře. Kde to ještě funguje? Když teda si řekneme, že jednotné platformy nemáme a budovat je poměrně náročný, tak to je případ o propojených dat. Link data, pokud to někdy použiju. Kdo víte, co jsou link data? Ruku nahoru. Kdo jste to někdy slyšel a víte, co to je? Dobře. Tak, kdo to neví? Děkuju. Kdo se nepřihlásil? O, tradičních 15%. Tak co jsou link data? Velmi stručně, velmi jednoduše. Jo? Takový příklad pro studenty gymnázia. Máte nějakou tabulku, kde jsou země světa, třeba Brazílie, Chile a pak jako dalších 180. A máte tam počet obyvatel. Ta čísla jsou kupodivu realistická. No a pak máte druhou tabulku, kde je totéž, akorát tam není počet obyvatel, ale rozloha.
Jo? No a ideální je, když máte takovéhle dvě tabulky, to je samozřejmě velmi jednoduchý příklad, tak link data znamená, že vám nějaký systém řekne, tahle Brazílie je totéž jako tato Brazílie. Jo? Toto Chile je totéž jako toto Chile. To znamená, že já s tou můžu udělat fakticky jednu jedinou tabulku, to je ta dole, kde to pospojuju a řeknu, tyhle sloupečky patří sem taky. Jo? Na úrovni velké databáze to samozřejmě není tak jednoduchý a velmi často taky ty identifikátory typu Brazílie je Brazílie, Chile je Chile, není tak jednoduchý, ale je vidět, jako k čemu to spěje. Spěje to k tomu, o čem jsem mluvil, že je ten cíl, ta konvergence těch dat, to, aby to nějak dávalo smysl dohromady, abyste měli spoustu rozbíhavých zdrojů, ale ideálně jeden dobrý, fungující. Jo? Tak jak to vypadá v reálu? V tomto skvělém světě, kde teda exponenciálně roste objem dat, tak těch propojených, to znamená velmi dobře strukturovaných dat, ve kterých se můžete dotazovat velmi dobře a široce, tak je hodně málo. Já jsem tady přinesl dva diagramy. Tenhle je z roku 2011, je to takzvaný LOD Cloud, znamená jakýsi oblak, síť z propojených dat. Každé to kolečko znamená nějakou databázi. Tady uprostřed je DBpedia. DBpedia je jakási nadstavba nad Wikipedii, strukturovaná databáze, která prostě ty informace z té Wikipedie má v nějaký databázové formě. Je to o hodně chytřejší. Wikipedia teď na to přišla taky, takže se to pokouší dělat, ale to byl jeden z mých závěrečných příběhů. Tak na DBpedii jsou nalinkovaný nějaký další databáze. Já jsem je nepočítal, kolik jich tady je, ale odhadněme třeba 200. Nevím, jestli je to jako dobrá heuristika, ale dejme tomu tak 200. Jo. Každá ta čára znamená, že jsou spolu prolinkovaný, to znamená, můžete s nima udělat to, co jsem měl na tom předchozím slajdu. Znamená propojit tuhle tabulku s touhle tabulkou, pokud se týkají stejné věci. Což u té DBpedie je docela fajn, protože na DBpedie, jako na Wikipedii, máte prostě hromadu různých prostě objektů od zemí přes osoby, historické události a podobně. Tak takhle vypadá jako to nejstrukturovanější, co mimo jednotné platformy asi na Zemi lze aktuálně vidět. Tedy šlo vidět v roce 2011. Stejný obrázek, duben 2014. Jo? Je vidět, že jsou prostě ty DBpedie. Malinko se nám to přeskupilo a trochu to přibylo. Jo? Odhadem tak jako o třetinu až o polovinu. Malinko to roste. Jo? To, co udělali jako ty nejstrukturovanější ITáci na téhle planetě za poslední 3 roky, je, že z tohohle obrázku dělali tenhle obrázek. Jo? Tak vypadá, že jako je to vlastně docela dost práce, že toho za ty 3 roky moc nestihli. Což je docela špatná zpráva, protože pokud nám exponenciálně roste objem dat a ta jejich konvergence trvá takhle strašně dlouho, samozřejmě naprostá většina těch exponenciálně přibývajících dat jsou jako nesmysl a blbost, takže jako relevantní, že to taky nepřibývá exponenciálně. Nicméně to znepokojující, jo? Pokud prostě skenujete hromady knih, hromady nějakých prostě starých databázových záznamů a podobně a nedokážete je nějak propojit, tak máte jenom izolované ostrůvky, které se nedají dávat do žádného kontextu. Co je ale uspokojující, a to je to, co jsem tady červeně orámoval, tak to je to, že ty databáze, které byly někde ve středu už na tom předchozím obrázku, tak jsou ještě víc prolinkovaný. V podstatě téměř každá s každým. To je dobrá zpráva, protože to znamená, že můžete ty data prolinkovávat ještě o něco účinněji. Tak tady ještě srovnání, aby to bylo, myslím, dobře vidět. Myslím, že ten odhad, že to narostlo tak o polovinu, je asi docela dobrý. Takže dobrá zpráva, ale jako z hlediska celého systému nic moc. Teda. Jako nějak to spěje, nějak to konverguje, ale že by to byla teda jako nějaký vítězství ducha nad hmotou, to teda ani náhodou. Tak jak teda zařídit, abyste měli ta propojená data, aby to konvergovalo? No tak musí to být nějak jako strukturovaný a srozumitelný. Tohle je nejznámější takzvané pětihvězdičkové schéma, který právě vynálezce webu Tim Berners-Lee kdysi formuloval, že by bylo dobré, aby prostě data splňovaly tyhle kritérie. Já to velmi stručně projedu, okomentuju to, abyste věděli, tak kde se jako v současnosti pohybujeme. Jo? Tak jednička nebo jedna hvězdička znamená, že nějaký data jsou vůbec na webu. Jo?
To vám přijde možná v roce 2014 legrační, ale jak za chvilku vidíte na jednom z těch příběhů, tak zdaleka není zejména ve státní správě samozřejmě, že všechno je na webu. Dokonce to platí tak, že na webu není téměř nic a je velkou výjimkou, pokud na webu něco je. Jo? Takže leckde budeme spokojený, když bude aspoň něco naprosto strojově nečitelného, PDFka nějaký naskenovaný, prostě fuj, tak to aspoň, že to bude na webu, jo? Aspoň se to dá prohlížet. Dobrý příklad, abych taky tu státní správu pořád nehanil. Je tady nějaký amatérský genealog? Nikdo? Já teda taky ne, ale kamarádka ano. Pokud byste někdy chtěli zjišťovat svůj rodokmen, tak dobrá zpráva. V jižních Čechách začali skenovat všechny ty bláznivé matriky prostě od 17. století do 20. století. Takže dneska nemusíte jezdit do archivu někam úplně doprčit do Třeboně, ale můžete si to prostě klikat doma. Není to strukturovaná databáze, jsou to naskenované historické matriky, které jsou psané tím Švobachem. Nedá se to pořádně číst, když na to nemáte kurz. Ale jsou to nějaká aspoň elektronicky publikovaná data. Druhý obrázek je, že jsou strojově čitelná. To znamená, není to ten naskenovaný obrázek, i když samozřejmě nějak ocerkovat se dá všechno. Trojka je, že je to formát, který nevyžaduje speciální softwarové vybavení. Tyhle tři hvězdičky, to je něco, co já jsem teď 3 roky tlačil státní správě, aby aspoň do téhle úrovně data byla. No a pak 4. a 5. hvězdička, to jsou jednotné identifikátory, to znamená, aby bylo jasné, že Brazílie je Brazílie, no a posledně, že to napojíte do toho cloudu, jo? Že tam vám přibyde tady v tomhle tom obrázku, tak vám tam přibyde jedno kolečko navíc, to bude ta vaše tabulka, ta vaše databáze, která už bude natolik strukturovaná, natolik propojená s tímhle, že se dá do toho zahrnout. Mimochodem teda tady v tomhle tom obrázku jsou asi 3 kolečka český, jo? Vyloženě český na Matfizu to vyrábí. Tak k tomuhle nějakým způsobem spějeme, je vidět, že těch kroků je poměrně dost a samozřejmě nesmyslný všechny data převádět takhle strukturovat, má to smysl jenom u těch, který opravdu, ze kterých můžete něco vytěžit dlouhodobě. Jak to udělat? Já jsem tady navrhnul nějaké 4 cesty, se kterými jsem se setkával, také velmi rychle okomentuju ty poslední 2 o něco detailněji. První je regulace. Prostě přijde nějaký regulátor, to je jedno, kdo to bude, a řekne, tak milý producente dat, ty to budeš produkovat s takovýmhle datovým modelem, v takovýchhle formátech, budeš to prolinkovávat tam a tam. Je asi jasný, že to příliš nefunguje, zejména když tam nedáte žádnou sankci a hlavně tady není jako nikdo v pozici nějaké autority, kdo by tohle dělal. Standardy jsou na tom líp, chápejme to jakési chytře vymyšlené doporučení, jak se mají data strukturovat. O standardy se dneska pokouší kde kdo, zejména konzorcium V3C, to je prostě ta organizace, která se snaží v čele s tím Sirem Leem nějak udržovat ten web v nějaké jako dobré kondici a udržitelné podobě, tak mu na tom záleží, když to vymyslel. Nicméně ne všichni samozřejmě standardy respektují. Byl jsem loni na konferenci Open Knowledge Foundation v Ženevě, kde byl celý den velký blok o tom, že tam zástupci různých ministerstev vnitra a informatiky se dohodli o tom, který standard je nejlepší, a pak se dohodli, že by nejlepší bylo, kdyby udělali standard pro standardy. Což není vtip. Jo? Pak se dokonce ukázalo, že na evropské úrovni už jeden standard pro standardy existuje a na základě nějakých slovníků a že to pravděpodobně půjde takhle dál. Jo? Je to opět snaha o nějakou základní konvergenci, ovšem ve chvíli, kdy už se vám spousta těch snah hrozně rozběhlo. Chytrý design je něco, co myslím, co má velkou šanci, zmíním se o tom za chvilku, a pak nutnost třídit. To je smutná zpráva pro všechny, kteří nemají rádi uklízení. Chytrý design. Jak pomoct konvergenci světa, konvergenci dat pomocí chytrého designu? Mě inspiroval tenhle ten pán. Znáte ho někdo? Porně? To je pan Mitra, který je Ind, jak je vidět. Dneska už je přednášející na nějaké vysoké škole v Anglii, prestižní na nějakém Oxbridge, ale přesně už nevím kde. To je člověk, který prostě pracoval v Indii dlouhý léta a vlastně z nějakého jako amatérského zájmu mu záleželo na tom, aby ty děti v těch slamech indický naprosto chudý, aby byly dobře vzdělaný, třeba aby uměli docela solidně anglicky. Jo? On s tím velmi pokusničil, je to velmi zajímavý, vůbec to sem nepatří, doporučuji si to prostudovat, má na TEDu spousta TED Talků, velmi dobrý. On učil děti
anglické výslovnosti tak, že jim dal klasický hlasový vyhledávání Google a říkal, mluvte do téhleté věci tak dlouho, než to, dokud to nebude psát to, co vy chcete. Jo? Ten on jim vůbec neříkal, jak se ty věci vyslovují. On jim prostě dal nějaký seznam slov, no, věci, které by je mohly zajímat. A oni prostě nějakou jako velmi špatnou výslovností do toho říkali ty věci, a on jim to psalo něco jiného, vyházovalo jim to jiné věci. Že? A dělali to tak dlouho, prostě to byly děti, dělali to tak dlouho, dokud to skutečně jako nezafungovalo, ono jim to nenašlo to, co oni potřebovali. A to je princip, který myslím jako hodně zajímavý. Jo? Pokud chceme po lidech nějaký strukturovaný data, tak nemůžete říct nějakými, prosím vás, dejte. Jo? Zkuste jako libovolnému člověku náhodně vybraný vzorek 5 lidí, počínaje vlastní rodinou, konče náhodně vybraným bezdomovcem na silnici, jo? Aby vám strukturovaně něco předal, aby vám třeba vyplnil nějakou tabulku nebo tak. Jo? Obvykle je to dost hrůza. Zase bych se mohl zanadávat na veřejnou zprávu, jak se tam pracuje s tabulkama a databázem. Takže to nejde, jo? Dát tam jako volný pole působnosti moc nejde, ale jde to nastavit tak, designově, aby ty lidi chtě nechtě vám museli ty data vyplnit strukturovaně. Jo? Jak se to dá dělat, ukážu zase v nějakých příbězích. Jednoduchá věc, kterou vymyslela britská státní správa už před 150 lety, a teď to přebujelo a nepoužívá se to dobře, to jsou formuláře. Když máte elektronické formuláře, můžete velmi snadno ovlivňovat to, co tam ty lidi vyplní. Omezíte prostě možnost vyplnění na nějaké hodnoty. Dáte tam předvýběr a podobně. To je všechno velmi jako základní typ designu, ale typ designu, který vám hodně usnadní to, že vaše data budou prostě použitelná, budou propojitelná, budou strukturovaná. Tolik všechno, kdyby to někoho zajímalo, napsal jsem na lupu kdysi o tom nějaký článek, tak si to tam najděte, jmenuje se to, jak naučit lidi strukturovat data. Tak a poslední, a to je ta špatná zpráva, jsme opravdu zahlceni velmi špatnými daty, které nic neříkají. A s Vojtou Ročkem se dovolím nesouhlasit v tom smyslu, že jako algoritmy tohle, nebo algoritmy nás zachrání a chytrý lidi přijdou o práci. Ne, my se zahltíme dřív, než vůbec bude šance nějaké algoritmy vytvořit. Takže to, co tady píšu, buďte v klidu a vyhazujte. Jo? Bez jakýhokoliv sentimentu vyhazujte. A nebo ještě lépe, pokud můžete, předcházejte tvorbě zbytečných dat. Jo? Pokud jako ujíždíte na Quantified Myself a sledujete si prostě srdeční tep a kolik denně ujdete a kolik jste snědli kalorií a tak, jako dělejte si to, jo? Pak teda hlavně jako někam určete, kdo ty data zdědí, až jednou zemřete. Ale doporučuji, jestli nechcete, aby se vaše příbuzní zbláznili, smažte to, jo? A pokud nechcete, aby se zbláznili vy, tak to velmi protřiďte, protože jak nebudete za chvilku dělat nic jiného než metaživot. Metaživot znamená, že budete sledovat svůj život, ale vlastně už jako na ten život tam nějak nezbyde čas a místo, jo? Je třeba hodně třídit, hodně přemýšlet, co má smysl dělat. Aktuální politická, možná jste zaznamenali tady nějaké neustálé bitky o Ústav pro studium totalitních režimů, což je nějaká banda prostě historiků, respektive dvou band historiků, a který se mezi sebou řežou a není už mediálně moc jasný, jako kdo je ten správňák a kdo je ten zloun. No ale jde tam o jakýsi spor, jestli digitalizovat úplně všechno, co STB kdy vytvořila. Jo? A je tam nějaký jako přístup, který říká, ano, my to máme napsáno v zákoně, my máme zdigitalizovat úplně všechno. Jo? Teď jako proč? Jo? Dává to prostě práci jako několika desítkám lidí, tak dobrá, to je sociální rozměr, ale jako z hlediska obsahového, datového, jako proč bych měl mít naskenovaný úplně jako každý papír, který STB kdy vytvořila, když stejně to musí existovat v těch fyzických archivech. Jo? Takže nebojte se třídit, nebojte se data vyhazovat, nebojte se předcházet tomu, že je produkujete. Jo? Možná jste to sami zažili na záležitosti digitální fotografie. V době, dokud lidi měli prostě ty foťáky na těch 36 políček toho kinofilmu, tak docela zvažovali, co fotěj. Jo? Teď ne. A neříkám, že je to špatně, to jednoznačně dobře, že jsou digitální foťáky. Důsledek ovšem pak je, že pak těch fotek máte tolik, že nejzásadnější aktivitou při fotkách z dovolený je to protřídění. Jo? Kdo z vás někdy promítal 500 fotek z dovolený svýmu kamarádovi, tak jistě už po hodině, po stovce fotek na něm viděl dost znuděný výraz, otrávený výraz. Takže přemnožení dat je způsob, jak si zkazit dobré vztahy. Shrnutí, pokud tohle jsou nějaké čtyři cesty, neříkám, že to úplný výčet, je to můj výčet,
jak produkovat čistá data, tak tady jsem se snažil nějak graficky vyjádřit, co je tak účinné. Jo? Tak nejvíc účinné je opravdu jako zbytečná data neprodukovat, produkovat jenom ty dobrá. A z těch, když už ta data máte, nebo když je potřebujete, tak doporučuji zejména prostě přemýšlet nad tím, jak designovat ten sběr dat tak, aby to bylo chytrý. Jo? Se jedná, co se neodpustím. Já učím na tom gymnáziu taky nějakou informační gramotnost, což je taková datová analytika pro 18-letý děti. A teď tam jedna studentka dělá hrozně zajímavou seminárku, že porovnává, dělá v podstatě takový jako McKinsey poradenství, nebo business intelligence, nebo jak tomu se teď dneska moderně říká, pro dva zámky tam u nás v regionu, jeden v Teplicích a druhý v Děčíně, porovnává to. A teď oni jako dali ty data, nutno říct, že na papíru, a je to v úplně příšerný podobě. Jo? Tak kdyby jako oni ty data prostě sbírali nějak inteligentně a ne tak, jak jí to teď dali, tak jí to prostě ulehčí dost práce, oni mají taky nějaký nástroj pro řízení vlastních procesů. Tak konec filozofie. Teď se na filozofii budu jenom odvolávat v nějakých čtyřech příbězích, které jsem slíbil na začátku. Pojďme na to. Ten obrázek pozadí, bohužel vám to nepromítnu postupně, rozbitý, to možná poznáte někdo, to je knihovna Poslanecké sněmovny. To je hrozně krásná instituce, mají tam takový ty vyřezávaný prostě police a hromadu knížek, sbírku prostě historických knih dlouho dozadu. No a ta knihovna má jeden obrovský primát. Ona shromažďuje výroční zprávy politických stran, všech, které v České republice jsou, nejenom ty velký, což je v papíru, což je jediné místo, kam ty politické strany mají uvést zdroje svého financování. Jo? Takže třeba to bylo hodně třeskutý před prezidentskou volbou, kdy se tak nějak jako řešilo, kde vzal Miloš Zeman peníze na tu svoji kampaň, jestli jenom jako ze sbírky SPOZ nebo z někoho jiného. No a když se to chcete dozvědět, tak samozřejmě ty data jsou přístupné a veřejné. Jo? Konkrétně jsou přístupné až po 1. dubnu, každý pracovní den 8 až 16 a přijdete do sněmovní 4, kde zavoláte 4513 a požádáte o doprovod do parlamentní knihovny, mezi tím požádáte o kartu hosta s doprovodem, nutný platný doklad totožnosti, poté projdete bezpečnostní kontrolou. Super přístupný data, jo? Veřejný data, kde je, myslím, evidentní veřejný zájem, proč by lidi měli vidět, kdo financuje politické strany. Jo? A vy se k ním můžete dostat ale takhle. Jo? Takže pokud jste teda novinář, jako dejme tomu Mladý fronty, tak prostě jedete těch pár stanic z toho Andělu, kde mají to centrum, až někam do té sněmovní a tam teda zajdete a strávíte tím dopoledne. Pokud jste prostě novinář nebo kdokoliv, který bydlíte v Aši, no tak je to pro vás prostě jako jeden zabitý pracovní den, možná spíš dva, nutná dovolená a tak dále. Prostě se to nedá dělat. Jo? Naštěstí existují obětavci, který tam zajdou, všechno to vyzvednou, nafotějí si to a pak to z těch fotek přepisují s armádou otroků teda. Armáda otroků opisuje, takže dneska vy už jste osvobozeni od této trapné povinnosti chodit vždycky až po 1. dubnu a můžete několik let zpátky se podívat na ty data na politickéfinance.cz. Co si tímhle tím příkladem říct? Krom toho pochlubíte, protože fond Otakara Motejla to platil a dělal to můj kamarád Jirka Skuhrovec a tak. Ale důvod, proč to říkám, je, že prostě řada důležitých dat, na rozdíl od řady blbostí, prostě jako online nejsou a pokud je chcete a pokud skutečně vyhodnotíte, že za to stojí, tak prostě někdy musíte udělat tu špinavou práci, že je prostě zdigitalizujete a někdy to nejde jinak, než že prostě máte bandu těch otroků, který vám to prostě opisujou. Jo? Stejný příběh by se dal říct o Koho volit EU, možná, že to budete znát, to je docela jakoby známý projekt. Dělají takový ty volební kalkulačky před volbama, jestli jste si to všichni někdy zkusili. Vidím tady pokyvující hlavy, tak to je dobře. Oni dělají volební kalkulačky na základě dotazníku a taky na základě hlasování ve sněmovně. Jo? Když to začali dělat asi před třema lety, tak zjistili, že ve sněmovně od roku 92 bylo asi 50 000 hlasování. Jo? Z toho naprostá většina samozřejmě byl jako totální šum. To bylo hlasování o tom, jestli bude přestávka teď nebo až za chvíli, a jestli přerušili hlasování nebo ne. Ale pozor, ne všechny tyhle hlasování byly jako trash, protože někdy prostě opozice přišla jako s přerušením jednání v době, kdy bylo třeba něco schválit a tak. Takže bylo třeba dost znát ten kontext a nedalo se to úplně jako mechanicky všechno zrušit. Co udělali Koho volit EU s Michalem Škopem, což je brilantní hacker, možná jeden z nejlepších, který jako tahle země má, který se nebojí o tom veřejně mluvit, tak tento brilantní hacker
najal prostě davy studentů, kteří to ručně kódovali. Prostě četli vždycky, jako o čem to hlasování bylo, kdy si přečetli ten zápis té schůze, protože potřebovali znát kontext, pak teprve klikli jako nějaký kód to hlasování. Dneska už to mají, takže na tím můžou dělat jako skvělý analytiky a dělat na tím všechny ty bezvá aplikace, jako je koho volit EU a volební kalkulačka, volební průzkumy a podobně. A na začátku byla tahle ta otrocká práce té digitalizace. Jo? Takže pokud teď tady užníme na tom, jak skvělý ty data jsou, tak musíme vědět, že třeba docela často ty důležitý prostě vůbec nejsou online. Tak tohle ten příklad z toho inteligentního designu, té aplikace, kterou vyrobila Open Knowledge Foundation v oblasti otevřeného přístupu k informacím, asi jako lídrovská organizace, Rufus Pollock za ní stojí, doporučuji followovat na Twitteru všechny tyhle ty lidi. Tohle to vyrobila asi před rokem, jmenuje se Time Mapper. A co to dělá? Jo? Dělá to, že vám to vyrobí takovouhle krásnou mapu. Tady tohle, co přímo dělal teda pan šéf Rufus Pollock pro bitvy napoleonský v 19. století, kdy máte takovouhle krásnou jako klikací aplikaci, je to nějaký JavaScript, tady je takhle časová osa, tady jsou ty jednotlivé bitvy, které se vám zároveň ukazují na mapě, ty kolečka jsou velký podle toho, kolik tam bylo vojáků nebo kolik tam zemřelo, to už nevím. A pak, když to klikáte, ať už tady nebo tady, tak vám to takhle ukazuje nějaký obrázky a popisy k těm bitvám. Jo? Prostě nádherná věc třeba pro studium, pro nějaké jako školy a nebo pro prezentaci čehokoliv. Tohle je prostě jenom jako ukázková nějaká aplikace. V pozadí toho je obyčejný Google spreadsheet, obyčejná tabulka. Ale dobře strukturovaná. Jo? Oni říkají, my vám to dáme zadarmo, klidně si to používejte, udělejte si tady, kolik chcete takovýhle jakoby propojených časových os a map, na komerční účely, na nekomerční účely, jakkoliv, ale ty data musí být strukturovány tak, jak my vám říkáme. Jo? Takže oni přesně dělají to, co dělá pan Mitra s těma indickýma dětma. Jo? Říká, jestli chcete, aby to dělalo to, co chcete, tak musíte nám ty data dát tak, jak my chceme. Jo? Musím říct, že to není úplně intuitivní, já jsem si s tím hrál asi na třetí pokus, než se mi podařilo, aby to fungovalo tak, jak jako má, ale oni ty data pak používají jako otevřený a propojou to s nějakým dalším. Třeba tohle je skvělý příklad, jak donutit lidi, aby teda data publikovali tím zajímavým způsobem. Konvergujeme a integrujeme, postoupíme dál. Příklad encyklopedie léku. To je aplikace, která vznikla nad už propojenými daty, nad tím jedním kolečkem, respektive možná dvěma kolečkama v tom LOD cloudu, který jsem tam ukazoval v roce 2011 i 2014. A je to teda jako nejsouhrnější informační báze o lécích, která je veřejně přístupná. Samozřejmě farmaceutické firmy pravděpodobně mají databázi o něco lepší, ale jinak vám ji nedají, nebo si ji nechají poměrně draze zaplatit. Tahle aplikace mimochodem dostala v naší soutěži aplikací pro otevřený data, nebo nad otevřenýma datama, nějakou cenu minulý rok. Příští týden je tuším vyhlášení druhého ročníku, tak jsou tam taky zajímavé aplikace na otevřenýma datama. Tady to ukazuju taky proto, že díky tomu, že ty data jsou propojený, tak se tam takto autor nalinkoval i na farmaceutické data z nějakého amerického registru, takže tahle aplikace, krom toho, že to jakoby obyčejná encyklopedie, tak je schopná vám třeba říkat, který jiný lék má stejné množství účinné látky. Jo? Prostě porovnávat ty léky mezi sebou, dokonce vám i najde, ve které lékárně to nějak je, prostě je to poměrně vymazlená záležitost, která přesně je, myslím, ten IT mokrý sen, jo, prostě tohle to jsou krásně skonvergovaný data o lécích, na kterýma pak můžete dělat takovýhle legrace. Léková encyklopedie.cz. No a poslední, to je částečně smutný příběh, ale s potenciálně dobrým koncem. Wikipedie je samozřejmě jako skvělý příklad crowdsourcingu a jako moudrosti davu a tak všeho. Fakt je to dobrý. Má to ale s tou velikostí jeden velký problém. Má to prostě 280 jazykových verzí, tedy jenom těch asi 7 největších, které tvoří asi 90% toho objemu. Strašně moc. Jo? Problém je, že prostě ne všude je ta komunita tak velká, aby dokázala všechny ty data aktualizovat. Takže když vám třeba nějaký člověk zemře, a to se docela často stává, tak prostě jenom zaktualizovat to, kdy zemřel, ve všech těch jazykových verzích znamená prostě tolik záznamů. Pokud to někdo opravdu známý, tak prostě ve všech těch 280 verzích, kde pravděpodobně má svůj profil nebo svoji stránku, svoje encyklopedické heslo, tak to musíte ručně překlikat. Jo? To jinak znamená, že tam velká nevěrohodnost a jinak
tak je, že to ohromná práce. Je to přesně ten divergentní přístup, proto jsem to tady znázornil i tím schématem. Velmi divergentní. Jestli jste se potkali s tím, že když na české Wikipedii něco nemůžete najít, tak koukáte na tu anglickou, protože to obvykle bývá mnohem lepší. Jo? Třeba chemii má nejlíp udělanou Německa, Wikipedie, tak třeba já na chemické věci koukám jenom v němčině. Wikidata je projekt asi 2 roky starý, který se tohle změní. Který říká, chlapci stop, vrátíme se k základům, postavíme tu databázi jako strukturovanou databázi, budou to všechno link data a tím pádem, když někdo někde něco změní, například na tom úmrtí nějakého člověka, tak se to projeví úplně všude. Jo? V tuhle chvíli je to ve stádiu, kdy už to musíte dělat do velké míry ručně, takže dneska se Wiki komunita zaměřuje ne na tvorbu nových článků, těch už je konec konců dost, i v češtině už jich je dost, chybí těch zásadních jenom pár, ale na co se teď soustředí, tak je ta vnitřní integrace, ta vnitřní konvergence těch dat, tak aby tohle, co pro vás jako uživatele není vlastně vidět, tak aby ty střeva zatím byly strukturovaný a dlouhodobě použitelný na jakýkoliv další rozvoj. Jo? Takže zatím jsme ve fázi upocené práce, ale doufáme, že jednou to budou linked data stejně jako třeba v DBpedii. Tak, to byly 4 příběhy, které doufám ilustrovaly filozofii. A já mám posledních pár minut na to, abych doporučil aspoň 3 věci, které jsou, myslím, zásadní. A protože mi bylo řečeno, že většina z vás jako přímo datovou analytiku nedělá, tak doufám, že jsem cílil dobře, když jsem vybral následující 3. OpenRefine, kdo to znáte? Super, polovina. Tak jo, OpenRefine, dříve Google Refine, vlastně docela jednoduchý a přitom velmi sofistikovaný nástroj, jak z takovýchhle prostě nějakých složitých databází, tabulek, jak tam nacházet duplicity, jak tam meržovat věci, jak porovnávat věrohodnost těch dat. Existuje na to řada tutoriálů na YouTube, je to zadarmo, je to open source, stáhněte si to, používejte to, jakmile vaše data už jsou big a jedno, kolik těch řádků mají, abych se vrátil ke svému předřečníkovi. Prostě pokud ty data vám přijde, že v Excelu to nedáváte, tak OpenRefine, ten správný nástroj, vyplatí se na to jeden večer věnovat a nějak se základně s tím naučit pracovat. Už jenom na ty pitomí duplicity, je to výborný. Google Fusion Tables, kdo to znáte? Skvělý, zhruba tak stejný lidi, ale už míň. Je to svého času pokusná aplikace, dneska už je to nějak oficiální, v češtině se to jmenuje dynamické tabulky Google, co zní hodně bezpohlavně, myslím, že Fusion Tables je lepší název. Najdete to normálně ve svém Google Driveu, když tak se to tam dá doinstalovat jako aplikace. Co to je? Nástroj na jednak hosting nějakých databází, prostě můžete někam nahrát svoji databázi, ona leží někde na těch Google serverech, kdykoliv dostupná, nemusíte to hostovat někde u sebe, ale hlavně to můžete právě meržovat se všema těma dalšíma Google tabulkama, které tam jsou. Velmi často nepotřebujete těch dat moc na to, abyste si vyrobili docela solidní databázi. Hezký bonus, umí to krásný vizualizace a takovou základní analytiku, statistickou nad tím. Ty vizualizace jsou hezký, zvlášť mapový. Jo? Takže pokud vás baví dělat mapový aplikace, jedno, co to je, ať to jsou takovýhle nějaký heat mapy, nebo nějaký body na mapě, nebo nějaký trasy, tak geodatový výstup to má moc hezký. Mimochodem, všechny ty aplikace, které dělá Koho volit EU, všechny dynamické grafy a tak, tak to je všechno Google Fusion Tables. Jo? Nástroj zadarmo, který já učím děti na Gimplu, tak myslím, že to můžete naučit taky. Tak jo, dá se to takhle přidat jako aplikace zdarma do toho Google Driveu. No a poslední, to je spíš vějíčka. A zase se tím vracím k tomu, co je ten chytrý design. Open Data Institute, což je asi 150. instituce, kterou založil Tim Berners-Lee, tak je prostě obrovská instituce v Londýně s obrovskou podporou vlády, která má jaksi rozšiřovat otevřená data. A oni hned na začátku své existence někdy loni přišli se skvělým nástrojem, jmenuje se to Open Data Certificate ve fondu Otakara Motejla. To byl můj poslední projekt, který jsem nedokončil, totiž jsme začali lokalizovat Open Data certifikát tady v Česku. Je to velmi dobře udělaný, sofistikovaný dotazník, který se snaží zjistit informace o vašem datasetu.
Tohle je jediný dataset, který tam aktuálně je. Soudy České republiky, soupis všech soudů v České republice. Ten jsem tam dělal já, když jsem s tím poprvé hrál. No a už na tom jednom záznamu je vidět spousta věcí. Jo. Zvlášť důležitý je tohleto. Vidíte, že ty data nebyly nic moc, to byly nějaký státní data, tak je to ta nejnižší úroveň jakoby otevřenosti dat, nějaký raw data. Ale pak je tady, pak je tady, how can I improve this data? Jo? Ono vám to rovnou doporučí, co máte udělat, aby ty data byly strukturovanější, lepší a líp použitelný. Tohle my tady lokalizujeme proto, protože čeští úředníci neumí anglicky a když bude státní správa používat českou verzi Open Data certifikátu, tak doufáme, že je to tímhle tím chytrým designem a jakousi soutěživostí postrčí k tomu, aby ty data za něco stály a vy jste je pak mohli používat a dělat na nima nějaký pěkný aplikace. Tak, tím jsem skončil druhou část, 4 příběhy a 3 nástroje, tak znova tady promítám sebemrskačky to, co jsem sliboval a teď je otázka, jestli jsem vaše očekávání, případně své sliby splnil. Pokud ne, tak se, a máte pocit, že to není marný, tak se mě ještě můžete samozřejmě ptát, asi tak jako 5 minut, a když ne, tak vám moc děkuju za pozornost a kývačům a zvedačům rukou za aktivní roli publika. Jakube, já vám moc děkuju za přednášku. A možná trošku netradičně, jestli se nebudete zlobit, tak moji první otázku bych věnovala publiku. Můžeme? Můžu se jen tak cvičně zeptat, je tady někdo, kdo si myslí, že by Jakub neměl přestat přednášet o open datech? Byly asi 2 zápory, takže já jsem tomu neporozuměl. Jo? Jako chvíli to trvalo, ale negace, já myslím, negace. Že reakce je jasná. Jakube, já nevím, ale nechcete si to ještě rozmyslet? Nevidíte, že přednáška na 55 minut už mě vyčerpala, já jsem zvyklý na formát 45 minut. Teď už jsme na konci přestávky, jo? Takže já nemůžu víc než 45, to už mám nacvičený. Já možná navážu, vy jste mluvil o tom, že chcete odejít dělat kariéru vesnického učitele. Už se stalo. Už se stalo. Kdy si myslíte, že je vhodné začít vzdělávat o tom, jak pracovat s daty? Brzo. Je to jakoby jedna z těch věcí, která mě lákala. My se o tom povídali tady o přestávce, tak ještě pro ostatní. To, co teď třeba dělám na té škole, tak je, že tam právě učím ty postpubescenty, jako dělat ty tabulky, jo? Zjednodušeně řečeno. A je to něco, co strašně neumí. Pokud věříte mýtu o digital natives, o lidech, kteří umí velmi dobře s výpočetní technikou, tak je to mýtus. Jo? Neplatí to prostě. Já ty děti učím prostě 12-letý děti, učím 15-letý děti a učím 18-letý děti. A v každé skupině je právě jeden, to je asi tak 5% lidí, kteří opravdu jako něco umějí. Pak je tam nějaký střed, je to úplně typická gausovka. A pak je tam jako tragická desetina, která neumí vůbec nic a bojí se zapnout počítač, bojí se ho restartovat. Já se trochu bojím toho, že jsme jako hrozně ujeli, nebo mediálně jsme ujeli na tom, že tady teď nějaká generace hrozně dobře umí jako s výpočetní technikou. Není to pravda, jo? Vůbec. Tak brzo, hodně brzo. No. Super, děkuju moc. Já dám prostor pro vaše dotazy. Vidím tady Honzovu ruku, ale ten má všetečných dotazů vždycky dost. Pořád. Poprosím vás. Já jenom řeknu otázku na mikrofon. Jsou v zahraničí nějaké případy, kdy funguje provázanost systémů státních správ? Velmi stručně. Přístupy jsou jako na všechno 2. Klasická dichotomie. Jeden je bottom-up a druhý je prostě obráceně. Jo? Tak v Česku je to jako bottom nikam.
Jo? A celá ta, ten úřad, který se jmenuje Správa základních registrů, což je opravdu samostatná instituce, tak se snaží dělat to up. Jo? Zatím jsou tak spíš někde middle, nebo ani tak moc ne. Lecte to tím, že to jakoby vznikalo bottom up téměř všude, jo? Protože vždycky v 90. letech, kdy se to trochu rozjíždělo, tak jako ve všech státech byly, v těch západních rozvinutých, tak byly prostě úřady, které byly o něco progresivnější, nebo měly lepší rozpočet, nebo osvícenějšího šéfa. Takže všude to vlastně vznikalo takhle. Ale leckde si docela rychle uvědomili, že prostě bez toho integračního momentu to bude průšvih. Takže třeba David Cameron, mimochodem k inspiraci právě principy otevřených dat, někdy asi před 4-5 lety, bouchnul do stolu, řekl vicepremiére Francisi Maude, ty to budeš mít na starost, udělal v podstatě jako ministra informatiky a zřídili pod úřadem vlády jakýsi startup, tomu tak jako si říkají, který má za úkol koordinovat právě jako veškerou IT politiku a IT realizace v britské státní správě. Za 2 roky to dokázali zintegrovat, takže dneska je to pro nás jako nedostižný vzor. A pokud jsem tady mluvil třeba o chytrém designu, tak jejich GOV, Government Design Principles, doporučuju to načíst. Je to prostě skvělý, hrozně inspirativní a hrozně to funguje. Nutno říct, že teda jako britská vláda, kamarád tam dělá, tak to popisoval, že samozřejmě všichni tam tuhletu kancelář strašně nesnášejí, ale ty výstupy, jak už pro tu státní správu, tak pro občany jsou jako naprosto fenomenální. Takže třeba Británie je skvělý příklad, kde to sice začínalo stejně, ale včas tomu dali stopku. Tak. A ty tisíce nejsou vymyšlený, jenom jsem zapomněl to číslo přesně. Jo. Tak jo, já děkuju. Obávám se, že další otázku už nestihneme. Omlouvám se. Nicméně věřím, že jich budete mít plno, takže Jakub asi počká někde za kulisí, ale prosím vás, neutíkejte za ním hned. Já mu děkuji za inspirativní a skvělou přednášku. Vám děkuji za pozornost.